Dobrý den, vítám vás u debaty, která si klade nesplnitelný cíl, ale to, že se něco nedá vyřešit, ještě neznamená, že by se o to člověk neměl alespoň trochu pokoušet. Nejdřív vám představím, s kým právě teď sedím ve studiu. Monika Vondráková je předsedkyně správní rady Náčního fondu Neuron. Přeji krásný den. Ahoj, Petře. Marie Šabacká, polární bioložka. Krásný den. Ahoj, Petře. Tomáš Junek, zoolog s velkými projekty a bádání v Kongu. Ahoj. Jan Lukačevič, kosmický inženýr. Ahoj, ahoj. Máme tady zjevně tedy tematicky a oborově obrovský rozptyl a dohodli jsme se, že se nějakým způsobem společně pokusíme trefit, postihnout, pojmenovat, jak optikou vašich oborů lze vnímat to, co se děje s planetou Zemí a kam se planeta Země posouvá. Máme to rozdělené do šesti témat, tak Moniko, já poprosím o uvedení toho prvního tématu. Tak naším prvním tématem je vlastně planeta v roce 2022. V současné době všichni procházíme návalem tisíce informací a témat a zabýváme se covidem, zabýváme se válkou, inflací, ale trošičku pozapomínáme na tu planetu. A mě by zajímalo, jak vy vidíte, nebo jak se planeta, Země změnila od té doby, když jste začali bádat. Prosím, si vezme první slovo. Tak Maruško, poprosím. Dobře, děkuju. Já. Tak já, jsem, já nejvíc jezdím do polárních krajů, do Arktidy. A poprvé jsem tam měla v roce 2003, takže už je to skoro 20 let. A jezdím hlavně na souostroví Špicberg, které je mezi Norskem a Severním polem. A tam se ta krajina změnila poměrně výrazně, protože ono je to v podstatě jedno z nejrychleji se oteplujících území naší planety. Na Arktida se obecně otepluje výrazně rychleji než zbytek světa. A Špicberky se oteplují ještě rychleji, takže oni se od nějakých 70. let oteplili o 4 stupně v průměru a v zimě dokonce o 7 stupňů. A ty predikce ukazují, že by se měly do konce století oteplit až o 10 stupňů. A to dříve byla taková jako suchá poušť a dneska je to prostředí mnohem vlhčí a bude ještě mnohem vlhčí. A to má teda dopady na místní, místní ekosystém. Já studuji ledovce, takže ty ledovce poměrně výrazně ustupují. Také mnohem méně mořského ledu, kterého ubývá, což zase způsobuje třeba problémy trošku medvědům, kteří se živí na mořském ledu. No a také to jako způsobuje trošku problémy místním obyvatelům. Na Špicberkách nejsou původní obyvatele, ale žijí tam lidé, kteří se tam usídlili a ti vlastně jedna, která to dopadá trošičku na to, že jsem vlastně, jak se změnilo to prostředí, tak oni nebyli na to připravení, protože se třeba, je to tam všechno postavené vlastně na trvale zamrzlé půdě, takže tam dochází k tomu, jakoby, že se ta půda, půda je taková jako vlhčí a dochází k tomu, že už ta infrastruktura třeba není tak dobře stavěná, takže se musí jakoby projektovat a plánovat dopředu i právě s tím, že dojde jako k velkým změnám. Uh, poměrně významně tam zasáhla jakoby, to, míst, to hlavní město, tam místní uh, velká lavina, která tam spadla v roce 2015 těsně před Vánoci a způsobila vlastně umrtí uh, dvou, uh, dvou lidí, jednoho, teda jednoho dítěte a, a kvůli tomu se musí vlastně, a potom, potom spadla asi o dva roky později, zrovna tou dobou byla další lavina, kde naštěstí teda nedošlo k žádnému umrtí, ale uh, z, jako pro ty obyvatele to poměrně byl jako takový velký šok. Dříve se tam o změnách klimatu až tolik nemluvilo, protože špicverky byly jakoby těžební, i těžební oblast, nebo kde se hodně těžilo, takže to nebylo úplně jakoby populární téma, ale dneska se hodně ustupuje od toho těžení uhlí a hodně se tam vlastně klade důraz na turismus a ten turismus vlastně díky tomu, díky tomu, že se tam hodně oteplo, není třeba tolik morského ledu, tak se tam jako rozrůstá. To znamená, že lidé se dostanou třeba do míst, kde se dříve nedostali s plachetnicema. Ale zase to třeba zkracuje sezónu na to, kdy se tam dá lyžovat, nebo kdy se dá jezdit třeba na psích spřeženích, nebo kdy se dá jezdit na sněžném skútru, protože ta sezóna je o 20 dní kratší vlastně s tím sněhem. Takže ty špicberky se opravdu jako hodně změnily a hodně se mění tam i jako mentalita lidí a dneska prochází vlastně i ten covid, využili vlastně to období těch dvou let, kdy se špicberky víceméně kompletně uzavřely beru to trošku s rezervou, ale z velké, jako z velké části se uzavřeli, tak dochází k vlastně nějakému jako změní myšlení a změně myšlení toho, že se snaží, jako, že plánují vlastně nějaké restrikce, co se týče turismu a nějaké i velké změny, jako co se týče třeba staveb a to, to přesunu města právě kvůli tomu jako hrozícím vlastně jako rizikům a změna a vlastně v důsledku toho, že se tam to klima takhle změnilo. Můžu poprosit Tomáši, jak to by se nabízí pohled Planeta Země rok 2022. Já na rozdíl od Marušky jezdím hlavně do tropických oblastí. Vždycky mě strašně zajímala ta, ta neuvěřitelná biodiverzita, na těchto místech, jo. to, že tam že existují různé endemické druhy, které zkrátka jako nikde jinde na světě vidět nemůžeš a v ostrovních společenstvích nejrůznějších, kam se, kam se člověk podívá, tak tam prostě máš vždycky nějaký omezený zdroje. Ta příroda, jako sama o sobě je limitovaná tím, tím ostrovem jako takovým a, a to byly vždycky takové ty místa, které mě hrozně lákaly pro to, abych je navštěvoval, protože zkrátka když chceš ještě někde něco zahlídnout a vidět, tak tohle je opravdu asi jako, posled, možná jsme třeba poslední generace, která zkrátka může zahlídnout jávský nosorožce, dejme tomu. Uh -huh. uh, hodně jezdím do Afriky, vlastně první taková destinace byla Madagaskar v roce 99 uh, mimo Evropská, dejme tomu a ta Afrika v tomhle to je naprosto jako exemplární příklad toho, jakým způsobem vlastně se ten svět mění. Nám se to tady v té Evropě zdá maximálně tak dejme tomu v tom, že jsme vstoupili do evropského společenství a, a že se tady změnily nějaké poměry prostě u nás. Ale už se tady vlastně nezměnila jako třeba velikost populace jo, v Československu nebo bývalým Československu a v České republice. Když jedeš do Afriky za tu dobu, co já do Afriky jezdím dejme tomu od 90. let, tak se populace zdvojnásobila v Africe. A ten trend, který je tam nastartovaný, tam je 2,5% růst populace ročně. Takže ten trend, který tam je nastavený teď, je, je něco, co, o čem bychom měli přemýšlet, o čem bychom měli uvažovat i v nějakém kontextu vůbec jako třeba i politických aliancí a, a nějakého vlivu tady na, tom, na tomhle kontinentě, protože ten kontinent je kousíček od nás, prostě ten se nás jasně dotýká a, a při migrační krizi jsme to úplně jasně viděli, jak, jako k čemu to může výst. Tak pochopitelně tady vidíš, když přijedeš na Madagaskar, kde prakticky dneska příroda už je jenom chráněných územích a nikde jinde, tam jako když vylezeš z Národního parku, tak už nikde lemura neuvidíš, protože uh -huh, prostě uh -huh. tam jako nemá kde žít tak i na tom madagaskaru vlastně v době, kdy já jsem tam byl poprvé, v roce 99, tak ta populace narostla skutečně jako téměř dvojnásobně. A to všechno samozřejmě je o tom o tom využívání těch zdrojů, které tam jsou, je to o tom o té vizi a budoucnosti těch lidí, kteří tam chtějí dál žít a, a teď přemýšlej nad tím, jestli jako je to nějakým způsobem udržitelný. A to už jako to je jenom samo o sobě, prostě jenom ten populační růst a vůbec do toho neprojektujeme ne, ne prostě nějaké nějaký jako klimatické změny, dejme tomu, a to, jak se jim mění období sucha a dešťů. teprve ještě začne štěrchat a hýbat Ale... z dynamikových pohybů. Myslím, že tak Marek Askar vlastně zažíval to jedno z nejhorších vlastně nejhorší sucho posledních desítek let a byl tam poměrně významný hladomor, že jo, teďko v posledních je... roce dvou a vím, že jsem i četla, že asi 42% dětí je vlastně jako podvyživených, protože je hodně mm. zasahují jednak teda nějaký jako přívalový vlny a teda... Hodně... No, Madagaskar, Madagaskar, je opravdu jako naprosto exemplární příklad. My tady všichni žijeme v takovém tom dojmu těch, těch kreslených filmů z Madagaskaru, no. jaký je to ráje jako na zemi, ale já bych jako vřele doporučoval každému, kdo chce vidět to, jak, co dokáže prostě člověk udělat s země, který je velký, skoro jak jako tomu to se říká mini kontinent de facto Madagaskaru. Mm. Tak ať jede na Madagaskar, protože prostě uh, lidé jsou tam, dejme tomu 2000 let, jestli, a, a ten ostrov je prakticky celý oholený od toho lesa, který tam byl. Jako dneska v té půdě nerostou ani eukalypty, které prostě jako rostou úplně všude. A uh, říká se tomu rudý ostrov mimo jiné z toho důvodu, že na satelitních snímkách ta lateritová červená půda se vyplavuje z toho, z těch řek, z toho ostrova pryč, jo. takže um, ono jako paradoxně je to pro turisty skvělá destinace, protože v každém národním parku a v každé rezervaci uvidíš spoustu zvířat, to je bezvadný, protože ty zvířata už ne nemůžou žít nikde jinde prostě, uhum. takže ty jsou opravdu jako nahňácaný v těch, v těch posledních, uh, posledních enklávách toho lesa, a jen tak jako, jako pro zasmání, tak nedávno si pamatuju, že jeden turista žaloval svůj cestovní kancelář z toho důvodu, že na Madagaskaru zjistil, že je mor. Což jako chudák asi nevěděl, tak jako, jako takhle třeba je na tom Madagaskaru. To je realita Madagaskaru. A když my jsme tam byli naposledy v roce 2015, tak zrovna tou dobou někomu mor diagnostikovali v nemocnici Fantana na Rivu a ten chudák z té nemocnice utek po tom, co se doslech tuhle diagnozu. Předpokládám, že nased na nějaký ten přelidněný autobus a odjel, odjel, někam jako do kraje. Takže třeba tohle je Madagaskar, tohle je realita Madagaskar. Ty jsi zmínil, že na satelitních snímcích se mu říká Červený ostrov, tak pojďme se podívat z toho kosmu. Nabízí se, je prozeznatelná nějaká změna naší planety nebo bezprostředního okolí naší planety i při tom pohledu z kosmu? Pochopitelně ano, protože právě kosmické technologie nám velmi dobře ukazují, co všechno se děje. Hromada těch změn se jenom těžko pozoruje vlastně bezprostředně vlastníma očima a myslím si, že ten kosmický výzkum v tomhle mimořádně užitečný a důležitý, ať už kvůli tomu, že nám umožňuje ten nadhled. Uhum. Získáváme tak snímky z výrazně širších oblastí. Je velké množství různých iniciativ, které se snaží monitorovat ilegální odlesňování. A to se děje po celém světě na hromadě míst. Amazonský prales je, je jako zářným příkladem, no, smutným příkladem. A zároveň řada těch přístrojů umožňuje i pozorovat třeba změny ve složení atmosféry, v přibývání těch skleníkových plynů a že se něco děje v tom negativním slova smyslu naznačuje i trend několika posledních let, kdy jsou vysílány družice, které mají jako jeden ze svých hlavních účelů monitoring různých živelných katastrof a třeba monitoring lesních požárů, které na hromadě míst začínají být ohromný problém, jak pro tu přírodu, tak teď už i pro lidi. Uh -huh. Tak to jsme teda ten úvod nezačali úplně veselé, tak dodáme si odvahy a pustíme se do dalšího tématu. Peníze to, to, je To peníze nebo život, takhle to je. Na tom Madagaskaru, tam se to podle mě třeba, například zmiňovaný Madagaskar, tam se to reálně ukazovalo. My tady v Evropě si můžeme povídat, netěžte stromy na Madagaskaru, to se nesmí, a pro nás to nedí peníze nebo život, ale pro spoustu těch místních vůbec nebyla volba. Buď prostě tady budu pracovat a podílet se na té těžbě, protože potřebuju aspoň pár nějakých korun na to, abych zabezpečil svoji rodinu, anebo teda si budu hrát hru na to, že jako já tady ten poslední baobab nepodříznu, ale pak prostě já i moje děti umírají hlady. Ta tématika. Peníze nebo život jde všemi směry. I tím přežitím místních komunit, i tím drancováním toho jako bohatého západního světa, který si bere ty zdroje z toho rozvojového světa, i když to rozvojové už v dnešní době není úplně jako patné slovo. Kdo z vás by se k tomu vzal úvodní řeč? No možná ještě ještě jenom navážeme třeba na té Madagaskar, tak tam uh, jako velký vlastně velký vliv měl covid rozhodně stejně tak jako třeba dejme tomu na Sri Lanku nebo na uh, na, na zkrátka na, na, na tyto země, které jsou jako opravdu vázané na vůbec jako nějaký fundamentální příjem i z toho turismu, tak ve chvíli, kdy ty to prostě na dva roky zavřeš a nikoho tam nepustíš, no tak jako my si tady asi vůbec neumíme představit, jako v jakých vlastně, do jaké situace se dostali jako lidé, kteří žijí v těchto těch zemích. Kteří Proste, prostě Janka tu zmiňuješ velmi přesně, tam je to děsivé, co se teď ano, v tuto chvíli děje. No, přesně tak. Tak jako jasně, tak my jsme tady zkrátka teda otevřeli nějaké, nějakou jako možná pandořinu skřínku, prostě jako půjček a, a, a dotací a prostě všeho a asi se natiskly peníze a prostě najednou jako ty peníze prostě na to, na to udržení té ekonomiky zázračně jsou. Ale v těchto těch zemích prostě jako nejsou a, a jako nejsou a nebudou. A je naprosto jako jasné, že, že, zkrátka, když teda ty budeš sedět ve vesnici v Kongu a budeš přemýšlet nad tím, jako co, čím nakrmíš ty svoje děti, no tak tobě nezbyde nic jiného, než, než, jít jako ulovit slona, za kterého dostaneš prostě teda nějaké peníze za to, že si někomu dodal kli a, a tak dál, no tak um, jako v tomhle to propojené rozhodně. A, a pokud tady máme teda teď nějaké krize, jakože prostě krize asi byly vždycky a vždycky nějaké budou, ale ty, které, jako ty, kterým jsme čelili teď v posledních letech, tak uh, jsou teda opravdu univerzálně globální, tak um, jako obávám se toho, že, že prostě lidé se budou muset chovat pragmaticky. Janet, ty jsi i členem poradního sboru vedení na to. Vnímáš tam nějaký jako jiný pohled, jinou optiku na to propojení peněz a globálních procesů, které se na planetě odehrávají? V, ve velitelství NATO v Bruselu je i tzv. divize nastupujících nebo nových bezpečnostních hrozeb. A jedno z velkých témat mimo terorismus je právě změna klimatu a z toho vyplývající konsekvence. A ty témata jsou častěji častě, uh, řešena a zmiňována, protože to povede například k uh, velké uh, migraci. V okamžiku, kdy některé oblasti se stanou neobyvatelnými, tak masy lidí, které, které teď jsou třeba na Blízkém a Středním východě, budou muset vyrazit to, se vyrazit. Se dají do pohybu. Dají se témě, do pohybu. Uh, to samé, pokud teda uh, tomu uh, ty ty tropické oblasti, tak i v nich. Hromada lidí v příštích několika letech bude zažívat období, kdy nebude třeba co jíst, uh -huh. nebo se tak sníží životní úroveň, že taky budou výrazně náchylnější třeba k nějaké radikalizaci a, a najednou se do toho začínají dostávat i ty hrozby spojené s terorismem, protože ty, uh, ty, ty zoufalí lidé, uh, kteří uh, vstupují do nějakých radikálních hnutích garantujících, Nějakou elementární jistotu, jsou snadno manipulovatelní a můžou být bezpečnostní hrozbou i pro tak vzdálené, v, tu, v ozovkách vzdálené země jako jsou země Severoatlantické aliance. Uhum. Já teď se vlastně zeptám vás obou. Maruško, ty máš projekty právě i třeba v afrických horách. Samozřejmě Tomáš, ty máš dlouholetý projekt v Kongu. Sledujete prakticky i to, o čem teď mluvil Jan, že byste viděli proměnu chování, proměnu vnímání místních obyvatel, proměnu priorit i jako politické přeskupování, že by se toto už třeba v tuto chvíli dalo do pohybu? Hmm. Začínat. Tak já. já se k tomu úplně nemůžu vyjadřovat, protože já mám právě tenhle ten projekt v Africe, ale ten je opravdu v horách národní. Stranou parkou. lidí tam. Přesně, stranou lidí. A většina, většina míst, kde já pracuju, tak jsou vlastně Antarktida a Špicberky, kde bezpečně prostě neobývané. Bezpečně nejsou, nejsou neobývané, přesně tak, a jsou navíc chráněny určitými smlouvami, jako Antarktická trýty a Špicberská trýty, takže tam je do určité míry se tam třeba nesmí těžit, nesmí se tam těžit jako zácné a tak dále, teda na Špicberkách se těží uhlí. Takže do určité míry tyhle ty oblasti jsou chráněné, ale uh, určitě to, co třeba říkal Honza, je pravda, že třeba že Afrika jako v podstatě produkuje 4% vlastně všech emisí jako skleníkových plynů, ale dopadají na ní vlastně změny klimatu poměrně jako výrazně hůře, než třeba na některé jiné, uh, jiné, jiné kontinenty nebo uh, a také vlastně ty tyhle ty oblasti, jako jak tady třeba mluvil uh, Tomáš o Madagaskoru a jiných místech, jsou uh, mnohem jakoby senzitivnější a mají mnohem menší možnosti, jakým způsobem se vlastně vypořádat s nějakými těmihle výraznými změnami. A že samozřejmě ty změny se dějí na několika úrovních. Je to jakoby změna klimatu a je to změna právě daná třeba nějakým odlesňováním nebo prostě změna lidskou, daná lidskou činností a do toho samozřejmě jsou nějaké jako politické tlaky a politické změny. Že třeba, pá... mm -hmm. no, no, no. že třeba právě pásmo Sahelu, který je už samo o sobě prostě relativně těžký, obyvatelný, tak je tam dneska vlastně poměrně málo jako vodních zdrojů a je tam vlastně ta, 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 ta půda, která se dá vlastně uh, uh, oratelná, nebo jak to říct, jako půda, obdělovatelná půda se vlastně snížila o dvě třetiny a třeba, nevím, jezero se zmenšilo o 90%, takže to, to samozřejmě to je jakoby takový jako ohnisko vznikajících samozřejmě konfliktů uh, a my prostě třeba jakoby v našich končinách samozřejmě, když se třeba zvýší ceny potravin, tak my se s tím dokážeme nějak vypořádat. Zároveň u nás třeba velkou roli hraje prostě, nevím, ty daně nebo ta daň, ale ve chvíli, kdy se třeba zvýší cena, já nevím, třeba hnojiv nebo něčeho už třeba teďko, třeba kvůli ukrajinské válce, tak to znamená opravdu jako v té Africe, to znamená ty hladomory, protože ta cena toho jídla se, to není o to, že se zvedne třeba o nějakých 10-20%, ale třeba se zdvojnásobí nebo strojnásobí. Takže se zahranou kam oni jsou schopni dosáhnout toho svých tak. financí. A Tomáši, tady, abyste také odpověděl na to, zda pozoruješ to propojení těch bezpečnostních hrozeb s tím, jak se mění to v přírodní prostředí? No, mně se to nedotýká úplně, úplně jako fyzicky. kdyby se mě to dotýkalo fyzicky, tak už to bude asi dost nebezpečný a už mě asi nikdo nepojistí. Ale, ale to, to, Kongo, Konská republika, ve které my jsme, tak to je poměrně stabilní diktátorský stát, který si tak jako jede na té své vlně podpory Číny a, a, a tak, tam k ničemu nějakému úplně dramatickému nedochází. Ale uh, máme partnery, kteří mají rezervace v jiných zemích okolo a opravdu za posledních, dejme tomu, deset let, vidíme, vidíme opravdu jako velkou uh, korozi jako těch, těch vůbec bezpečnostních podmínek v celé Africe. To není, není, to jenom prostě jako nějaké jedno konkrétní místo. A všechno je to jako velmi dobře napojené vlastně na, dejme tomu, rozpad Libie, na to, že tam jako vzniklo nějaké jako bezpečnostní vákuum a, a vůbec i nějaká jako kontrola prostě. I je to docela dobře napojené na, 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 porážku islámského státu na Blízkém východě který se prostě jenom de facto přeskupil a přesunul jako do, do subsaharské Afriky a například jako země které byly donedávna naprosto jako bezpečné nikoho by nenapadlo že pojedeš do Beninu do národního parku Penžary, prostě se koukat na slony a, a že tě tam unesou, uh, že tě tam unesou ozbrojenci z Mali, jo, což je 1500 kilometrů tam odsud. A Mali je vůbec jako velký problém, to je hmm. téma samo o sobě. Samozřejmě. To úplně jako to je pandořina skřínka velkých no, potenciálních armány, problémů. No, já se obávám, že už tam armádu nemáme, protože no, ta byla součástí Barkan mise a, a ta se teda přesunula, přesunula do Burkina Faso. A tady jako vidíme úplně jasně to, jako co, se, co se vlastně děje ve chvíli, kdy my jako nějakým způsobem prostě nejsme schopní se diplomaticky uchytit tady v těchto těch zemích vlastně. Jako ta, ta historie té Afriky je prostě komplikovaná. Evropa tam má opravdu jako, jako velmi v některých zemích jako pošramocenou pověst, hlavně Francie. A... Belgie. Uh, no, Velký samozřejmě, zpaly. samozřejmě, <tějí> ale se nesmazatelně. a do dějin Afriky. A prostě tohle to potom vytváří jako podhoubí, zkrátka, protože že jako ta, dejme tomu, vojenská chunta, která svrhne prezidenta a, a legitimní vládu, no tak pak jako celý Barkan řekne: Hele, díky, on existuje nějaký Wagner a ten má armádu a ten nám tady pomůže a my se domluvíme s ním, že jo? Takže to máme teďko v Mali. A, a další příklad je prostě najednou na severu Mozambiku z ničeho nic, prostě jsou jsou islámský teroristi. Uh, jako těch míst, uh, problém začíná být v Čadu, který si začíná brát jako trochu příklad z toho Mali, takže si začíná prostě jako vymýšlet uh, nejrůznější věci. Uh, v Kamerunu, v anglofonním Kamerunu, kde jsme, jsme s mojí ženou před, já nevím, 12 lety hledali gorily nigerijské, prostě a žili jsme tam sedm měsíců, tak teď je občanská válka už je tam prostě pět let a... Uh, takže najednou takhle jako začínáme zjišťovat, že, ta, že z té Afriky vlastně jako z relativně jako bezpečného kontinentu, ve kterém jasně tak jsou tady nějaký jako berbeři, kteří vás jako unesou, dejme tomu nebo něco, ale tak to se ví a do se nepojede teda, tak se pojede jinudy. Ale dneska se opravdu jako, jako velká část toho kontinentu stává zkrátka jako no-go zónou pro, pro lidi naší barvy kůže. A a to všechno souvisí prostě i s tím, že pochopitelně v těchto těch zemích potom jako tlačit na nějakou ochranu přírody a na něco, na nějakou změnu, která by vedla k nějakému udržitelnému, jako k budoucnosti nejde. A, a i, i, pardon, i se to jako velmi dobře projevuje vlastně, že země, které mají jako dobře zařízenou ochranu přírody a těží z toho turismu, tak v těch tenhle ten problém není prostě. Hmm. Ale je v těch zemích, které zkrátka ty zdroje, přírodní zdroje už mají takhle degradované. Tohle se nesmírně zajímavě vyvinulo, to téma, to jako peníze nebo život, nebo ten vliv toho jako západu nebo Evropy nebo jako rozvinutého světa uči ostatnímu, že ono je hodně zažité v těch salonních debatách právě říkat ruce pryč, nechat každého, ale naopak to vypadá, že my bychom si měli, a teď myslím my jako západní svět, velmi záležet na tom, dávat si záležet na tom, že tam jsme přítomní, jakým způsobem jsme přítomní, abychom pomáhali jako tomu posunu kupředu a stabilitě, protože jinak se to skrz ty spojité nádoby, což už dneska ten propojený svět je, velmi škaredě může vrátit právě i k nám klidně i do prostřed Evropy. Souhlasili byste takhle s tímhletím zhruba? Prima, tak já, já si dodávám odvahy, zatím pořád to úplně optimistické není. A já, bych spusíme, ještě, ano, ano. já bych se ještě zeptala, protože se říká, že vlastně teďka vstupuje do té Afriky hodně toho cizího kapitálu. To se tam nějakým způsobem, tím pozitivním, ne, ne, neodráží? na té Africe? Protože my ji všichni známe, že tam jsou ty slamy atd. a tak dále. teď se říká, že se hodně začíná měnit, protože tam přichází cizí kapitál. Je tam to nerostné bohatství. V tomto ohledu to se neodráží nějakým způsobem jako... Já, o, já, opravdu nejsem, nejsem na tohle odborník, ale jako to, co, to, co vím a to, co, co vidíme, je například to snaha současná snaha Evropské unie do Afriky vlastně nalít velké množství, množství finančních ne. prostředků na to, aby se nějakým způsobem vlastně ukázala alternativa Číny jako partnera afrického. Problém je ten, že to prostě naráží opravdu na, na jako historické křivdy, které se prostě v Africe dělí. A není to úplně tak jednoduché prostě jenom jako z pozice Evropské unie a, a těch jednotlivých jako států, zvlášť té Francie, jako dostat se prostě jako získat tu, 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 důvěru těch, těch afrických partnerů. Já pochopitelně nechci mluvit za žádné jako diplomaty a tak dál, ale jako ta snaha tady je. Doufejme, že se to povede. Doufejme, že se jako najde alternativa vlastně takové té, jako sice, sice, na jednu stranu možná neomezené finanční pomoci Číny, ale ta Čína si z té Afriky bere velmi nevybíravým způsobem to, co chce. A pak tam zanechá to, co ti Afričani ve finále ani nechtějí. Dalším Dalším tématem je až do poslední kapky. A mě by osobně zajímalo, jaký vliv podle vás má na planetu Země vlastně turismus. Jak turisté nějakým způsobem ovlivňují její situaci? Jestli k horšímu, k lepšímu? Hmm. Jak to vidíš? Já, já to vnímám On tak, to... že je potřeba uvažovat nad turismem jako nad paletou různých činností a různě kvalitním turismem. A myslím, že ten, řekněme, většinový. Je jednoznačně k, k neprospěchu, protože velká řada lidí prostě necestuje s ambicí to místo doopravdy poznat, nějakým způsobem mu pomoct a ohleduplně se chovat k tomu místu, kde se nachází. A je to spíš menšina lidí, kteří tam zamíří a s pokorou to místo poznávají. Na druhou stranu, pokud se to dělá správně, tak to třeba pro ty africké země může znamenat, mimořádně zajímavý zdroj příjmu, který se dá využít právě k ochraně toho daného místa, kam ti lidé míří, což v případě třeba té expedice Neuron, na které jsme s Maruškou byli, funguje, myslím, velice dobře. Tam sice je ten turismus poměrně omezený v těch horách, ale už je to dost na to, aby to pomáhalo kultivovat celou tu místní komunitu a Pomáhalo to chránit uh, ten národní park, v kterém jsme se pohybovali. Mm -hmm. Děkuji. Ono velikým tématem je vlastně ten přechod uh, od té lineární ekonomiky k té cirkulární ekonomice, která bude nějakým způsobem se prostě potkávat. Já beru, že tohle je téma spíš třeba pro ekonomii, pro sociologii, takže jako nechci se tady úplně do tohoto pouštět, ale spíš bych se zeptal teďka, nevím, jestli na to budete mít data, ale možná na to budete mít pocit, pohled, zážitek, když to téma teď zní až do poslední kapky. Vracíte se v průběhu těch let z těch expedic jako víc a víc smutní a máte pocit, že to, to lineární uzavření toho využívání těch zdrojů se prostě neděje a spíš vám připadá, že prostě té biodiverzity ubývá, těch, toho bohatství místního ubývá, že ta situace se zhoršuje. Říkám, neptám se na data, tohle je tak jako obrovská o uh, že nevím, jestli se dá pokryt nějakými uh, statistikami nebo nějakými výzkumy, ale čistě váš subjektivní pocit z míst, která navštěvujete. Tak uh, u těch špicberk je to, kam já teda jezdím nejdíle, je to trošičku složitější, protože oni jsou teda pod zprávou Norska, jsou pod takovou uvědomělou diktaturou, že tam vládne, jako mm -hmm. uh, uh, říká se tomu, uh, uh, Sisselmann, Sisselmann nebo jako guvernér, nebo bývala by to guvernérka, ty to teda změnili, aby tam nebylo to slovo man, aby to bylo mm -hmm. <laughs> genderově vyvážený, takže ti... Uh, norové jsou takový jako uvědomělí a uh, skutečně ten turismus, já jsem se koukal na nějaké statistiky, ještě třeba v 90. letech se tam vylodilo třeba nevím, 29 tisíc lidí za rok a dneska jsou, je to prostě 129 000 lidí. Mm, mm, a uh, dokonce se dělali průzkumy tam u místních obyvatel a všichni jako jsou za turismus a chtějí, aby byl turismus, ale ukazuje se, že třeba ten turismus těch velkých, uh, velkých lodí, uh, těch... Uh, cruise ships, že ten vlastně 75% lidem vadí. Že oni, ona vlastně přijede tato loď do přístavu, kde je třeba 6 tisíc lidí, to samo městečko jako takové nemá ani 2 lidí a teď se tam vlastně vyvalí všichni ty turisté. Prostě zablokují cel, celou vlastně, celé to město, zároveň oni třeba mají svoje vlastní průvodce z té lodě, takže také jako třeba nepřinesou zase tolik peněz. Často teda, na tím, je, že se jsou... Na lodi, na místě, přesně. taky neukrátí. a tím, že jsou to ještě tři, často jako ani tam nejsou přes noc, protože to zase musí opustit ten přístav. Tím, že jsou to starší obyvatelé, tak tam třeba zaplnějí tu nemocnici, kde jsou jenom prostě dva doktoři, že jo? protože oni třeba nemají na ty lodi jako dostatečně jako vlastně těch lékařů a nám to třeba jako oni se tam jako přivážou v přístavu, tak my třeba nemůžeme vyplout s jachtou, protože se s tím stěžně ani nevejdeme pod jejich lana. Takže je tam určitě snaha nějakým způsobem ten turismus regulovat. Taky zároveň není, jako, že lidé se dneska dostávají do míst, kde prostě se, já nevím, rodím roží, a tak dále, tak jako není vlastně jasně dobře znám ten dopad těch toho turismu a zároveň u toho jakoby mořského turismu ještě u těch jako velkých uh, výletních lodí, oni používají třeba mazut jako takový to nejhorší palivo a tak dále, takže se třeba ten dopad jako na to moře taky není, není, není známý. Ale to je, takže nemůžu říct, jestli se vracím s nějakým jako uh, poz, jako v podstatě ty špicberky se mění, vlastně se, se změnily z takového jako malého těžebního městečka na takové jako takový tak, takovou Arktidu, kam se relativně snadno dostanete a těší mě to, že ty turisti tam skutečně jedí, jedí, jezdí za tou divokou přírodou. Mm -hmm. Na druhou stranu, mm -hmm. jak třeba říkal Honza, tak jako mě tam překvapí, že tam opravdu jako potkám turisty, kteří jako jsou třeba v lodičkách a jsou jako oblečení, jako si vůbec, netučí, jako, vůbec se, jako nechápuji. Nechápuji, se může někoho jako napadnout letět jako do Arktidy vůbec nějakou takovýhle oblečení jako brát. Jo. Takže samozřejmě uh, tyhle ty změny vidím, ale uh, to není asi úplně takový jako reprezentativní místo, Uh, ale asi bych možná se ještě chtěla právě uh, vyjadřit té Africe, jak jsme byli na té expedici právě s Honzou, tak uh, přesně chtěla říct, že to je místo, které je prostě v Národním parku a ten Národní park je vlastně na hranici Ugandy a Konga část vlastně, my jsme, my jsme v té Ugandě a je tady úplně jako dramatický rozdíl vlastně mezi, mezi Ugandou a Kongem, kdy v obou těch národních parcích jsou určitě jako nějaké jako nerostní zdroje a v Kongu je to často jako příčinou třeba velkých konfliktů. A v té Ugandě i vlastně my jsme tam využívali hodně jako místních průvodců a místních vlastně nosičů, kteří tam pochází vlastně z těch vesnic, kteří žijí pod těma horama. A oni normálně sami se vlastně do toho národního parku nedostanou. Oni nevyrůstají úplně, jako oni žijou vlastně pod těma horama, ale sami by do toho národního parku nechodili, ale třeba uh, vlastně ty, ty, ty guide a ty uh, a tyhle ty nosiči, ty portry, kterými jsme využívali, tak to je vlastně jeden Australan, který se rozhodl před už vlastně jako před nějakými jako 20 lety, že tam jako vybuduje trasu a bude tam vodit turisty. Vlastně on chtěl především vlastně pomoct té vesnici a jakoby jim vlastně jakoby pomáhat, aby oni získali nějaký jako oni tam často chodili do toho národního parku Uh, pytlačit, jako, tam, tam žijou taky jako damani, tak je třeba pytlačili a on se snažil nejdřív jim jako uh, si to možná hodně líp že se jim dával, snažil dávat králíky, že budou chovat králíky, aby nemuseli pytlačit ty damany, tak to úplně nefungovalo, že králíky no, snědly Oni se zkouší ty metody těch zástupných přesně, domácích přesně, zvířat. No. A začalo to teda tím, že oni vlastně začal trénovat a, a, a začali jakoby trénovat na to, aby prostě a, se naučili tam vlastně jako a, naučili se tam vodit turisty, ale zároveň se vlastně naučili jakoby poznávat tu přírodu a vědět o ní všechno a dneska prostě za nějakých těch, já nevím, třeba 10-15 let je opravdu vidět, že ta komunika jako vidí to obrovské bohatství právě v tom jako národním parku, který mají a to, že je to jednak pro prostě nebo pro část obyvatel zdroj obživy a přináší to vlastně obživu té vesnici a je vidět, že to není pro ně jako aspoň ty průvodci, s kterými my pracujeme, ale i ty portři, kteří třeba se opravdu hodně zajímali o ten náš jako výzkum, že to není pro ně jenom ta práce a my nejsme jenom ty, co tam přinesou ty peníze, ale že je to jako pro ně opravdu jako i jako srdcová záležitost a je to pro ně jako hodně důležitý a vnímají to obrovské bohatství i to, že třeba vidějí, co se děje třeba na té druhé straně té hranice a Konka, protože když se tam je nějaký konflikt, tak tam vlastně přicházejí uprchlíci. My, když jsme tam byli, tak zrovna právě zrovna jako při, uh, utíkali jako vlastně z té oblasti z Konka, utíkali jako uprchlíci a oni, že bylo to všude ve zprávách, oni si toho byli vědomi, takže si myslím, že živní mají toho, že jsou rádi, že mají vlastně jako to bezpečí no, zemi. Takže jde to, ale trvá to 10-15 let, jde to pomalu. Tomáš, ptal jsem se i tebe, konec konců to je částečně i tvoje ty si už i zmiňoval, že v Africe v těch zemích, kde ten turismus má nějaká pravidla a je nějak už ustanoven, že ta situace bývá lepší. No, jak to je? Jak to vidíš? Z vlastní zkušenosti zkrátka vím, že když máš národní parky, do kterých jezdí lidi, no tak tak ty národní parky prostě fungují, prosperují, mají, jsou jsou prostě v nějakém, dejme tomu třeba systému, jako více národních parků, ve kterých můžeš očekávat určitý jako stupeň ubytování a, a, a je to prostě něco, co je taková koule, která se jako nabaluje a přináší to prostě další a další turisty a prostě pokud máš země typu jeho republika Botswana, Namíbie, Tanzánie, Kenia, Uganda, Rwanda, kde tohle to funguje. Mm. A pak máš prostě celý ten zbytek těch zemí v té Africe, kde to prostě nefunguje a, a pak přijedeš do Národního parku, já nevím, okolo Koba, ohrožená památka UNESCO a ty tam přijedeš a tam, tam prostě, jako, když jsem tam byl naposledy, tak, tak spad i ten poslední bar, který tam jako byl, tak se mu propadla střecha a, a bazén, ve kterém jsme se kdysi koupali, no tak, tak byl vypuštěný a děravý. No tak, tak jako zkrátka vidíš, že to, to, jsou prostě dvě, jako, dvě alternativy, kam to může jako dospět. Jo? Buď, to, buď, to, teda dospěje do toho stavu, kdy kdy můžeš šet prostě do Krugru, do Národního parku v Africké republice a tam, a tam prostě vidět jako celou tu škálu těch zvířat, která, která prostě obývají to území. A až tak, že v podstatě je tam tolik slonů, že už se tam nevejdou do toho parku, bytě velké jak Morava, a potom přijedeš do, na druhou stranu Afriky, do Koba, kde je prostě posledních... Tam je, tam, je, od, tam je klasifikovaný odhad, že tam je poslední jeden slon mm -hmm. v tom parku. Že tam žije 12 lbů, jo? je 12 lvů. To takhle se to, takhle se to jako odhaduje. A, takže ty samozřejmě neuvidíš, když tam přijedeš. Jo? To prostě není prakticky šance. My, když jsme našli stopy lvano, tak jsme, tak jsme jako div neotvírali šampaňský. A Naprosto jednoznačně je to prostě jako o té situaci těch lidí, kteří tam žijí, takže, takže prostě do toho Neokolokova chodí prostě všichni pytlači z okolí, protože prostě ty vesnice kolem, které byly vysídleny ještě jako z toho Národního parku, to, to, je taky takové velké téma v Africe, že vlastně jako velká, velká spousta chráněných území vznikla jako násilným vysídlením lidí z těch území. Takže jako divit se těm lidem, že oni tam jako chtějí chodit pytlačit a chtějí tam chodit na hroby, no tak to je trošku... Chodí domů vlastně. Mm. Jasně, tak to je trošku jako protimluv. Takže vidíš tyhle ty dvě alternativy na vlastní oči, když prostě... Všem bych to doporučoval, aby tohle mohli zažít. Senegal je velmi jako bezpečná země. Jeďte se podívat do Senegalu, abyste viděli, jak vypadá Národní park, do kterého nejezdí turisti prostě. Mm. Mm. A tohle to prostě všechno souvisí potom s tím, že my tam pracujeme s těma klukama, kteří nám dělají rangery a, a, ty, a ty nám takhle večer u, u, u čaje uh, říkají, jako no já bych jel do té Evropy. A já mu říkám, no a co bys tam dělal teda, prosím tě. <laughs> no já bych dělal třeba automechanika, bych dělal. A já mu říkám, no a víš, jako, že třeba u nás na to máme školy a, a teď jako ti absolventi těch škol, jako potom čekají na ta místa, jako z uh, těch, těch, no to já nevím. No, takže, takže mu říkám, no, tak pak teda budeš uklízet prostě někde v nějakém obchodním centru a to bude tak jako jediná práce, kterou dostaneš. Že? Tak tohle jsou to prostě spojené nádoby, ne, mm. naprosto jednoznačně. Mm -hmm. Mizející ledovce když jsme před několika lety podpořili expedici za tajícími ledovci uh, Marušky, tak nás to všechny uh, překvapilo, protože se tím tématem nezabýváme, že i toto je téma. Uh, mě by zajímalo, kdy to vlastně nastalo, že začaly takto uh, ty ledovce uh, tát rychle a co to způsobuje. Mm -hmm. Tak ledovce jsou obecně vlastně takový dynamický systémy, který se během historie planety měnilo jejich jako rozšíření. To znamená, že se v dobách, kdy bylo chladněji, tak, tak zasahovali dál, byly větší, větší plochy a méně. A ledovce tak nějak jako ustupují od, uh, od, malé doby ledové. Což teda nebyla doba ledová, ale bylo to období, kdy uh, bylo na, především v Evropě a v Severní Americe o něco chladněji. Uh, zhruba prostě od 16. do poloviny 19. století a od té doby ledovce ustupují. Částečně přirozeně, protože se trošičku oteplo. Třeba na Špicberkách ustupují od nějakého roku 1900, kdy tam skončila ta malá doba ledová, ale výrazně se to urychlo od nějakých třeba 70. let, záleží v kterých oblastech. Ale ledovce dneska ustupují celosvětově, sleduje to vlastně jakoby světová World Glacier Monitoring, který vydává každoročně zprávy a jsou určité ledovce jako po světě, které jsou vlastně sledovány pravidelně už několik desítek let. Zároveň se využívají právě i ty satelitní snímky a monitoruje se řada ledovců po celém světě a opravdu ustupují někde výrazně rychlejším tempem, jako třeba v té Africe, někde třeba v Antarktidě o něco pomaleji, protože to je prostě obrovská masa ledu, která trvá, než, než roztaje, to by asi Petr věděl, který tu Antarktidu přešel. Takže ledovce ustupují, uh, do určité míry prostě ten jejich jako pohyb je přirozený. Uh, ona se vlastně měří, jakoby ta jejich bilance, to znamená, že se měří, kolik vlastně každoročně oni pokud jsou to ledovce, které jsou třeba v Alpách, tak oni přibírají vlastně masu během zimy, kdy na ně sněží a to se za, zainkorporuje do toho ledu a potom vlastně tají během léta. A když je to tak nějak jako vyrovnané, tak tak prostě ten ledovec je tak nějaký, nějakým způsobem stabilní, ale většina ledovců je právě dneska, dneska ubývá, ubývá poměrně významně. Já nedá se pozorovat zase ať už tím pohledem mimo planetu, anebo tím tou interpretací uvnitř, že z toho plynou nějaká ohrožení, nějaká rizika, kterým je potřeba se postavit? Z těch dat můžeme vyčíst to hodně, protože díky některým těm přísluhům můžeme vidět víc než to, co je jenom vidět. Protože mm -hmm. můžeme měřit i mocnosti těch ledovců, což a. je dost zá, mm. zásadní parametr. Protože to, dvě, tři přesně lidé. tak, to, jak je ten led uh, uh, tlustý v uvozovkách, uh, má, má velkou výpovědní hodnotu a může napovědět hodně o těch budoucích trendech. A zároveň z těch dat taky víme, že uh, velmi často tam, kde ten ledovec buď uh, uh, zcela roztaje, nebo ta je rychlým tempem, tak se mění to lokální mikroklima a to počasí. Vyplývající z jakési stability toho ledovce se, se velmi rozkýve. Takže to je vlastně případ, myslím, i revenzory ledovců, že to lokální mikroklima se tam mění, mění se ten hydrologický ten srážkový cyklus obecně. A ta data, která máme, nám v tomhle pomáhají zároveň je třeba vidět v těch severních oblastech, co se děje v severním ledovém oceánu a jak Odtávají uh, ty, ty zimní ledy tam a že se otevírají nové uh, námořní trasy okolo ano. Ruska. A to je třeba zase. Když to... Mluvíš slad... o mořském ledovce. A teď mluvím, aha, jen. pardon, tak to jsem, to jsem si to takhle... Pro mě je to zmrzlý, studí to a, a, a brání to lidem k pohybu. V pohybu. a zboží. A to je zmrzlá mořská voda, no, no, ale ledovce a, jsou sladká voda. No. Ale pro ty, pro ty družicové snímky právě tahle ta oblast, kam se by, by lidé nedali, nemůžou úplně jednoduše dostat, tak ty ty družicové snímky tam mají zásadní povědní hodnotu. Já teď teda využiju toho jako tematického posunu, jestli u něj můžeme zůstat a když tak mi řekněte, že ne, na to ta odbornost tu není. Jedna věc samozřejmě je právě otevření severozápadního, severovýchodního průjezdu, dostupnost Grónska, možnost těžby v Grónsku, které údajně má být jako velmi bohaté. Další věc je to, že se hovoří o tom, že do roku 2050 by přes léto oblast severního polu měla být úplně rozpuštěná. Hovoří se o tom, že v horizontu desítek let zmizí i ty pevninské ledovce, ta zmrzlá sladká voda. Je, ne, ne, Troši, dobrý, e, povíde, já to pak poupravím. Výborně, děkuji, to budu rád. No, a já se chci zeptat, jestli toto všechno právě třeba i s tím, e, že ty ledy Nějakým způsobem stabilizují třeba jako klimatickou situaci ve svém bezprostředním okolí. Jestli toto všechno může dát opravdu do pohybu, nemyslím teď oteplování nebo ochlazování, ale celkově jako klimatickou dynamiku naší planety. Tak teď prosím o to opravení s tím rozpouštěním těch ledovců a pak Dobře. na otázce. Tak ty jsi mluvil o tom, že Severní pol bude do roku 2050 bez ledu. Udajně? přes, Udajně. Léto. přes, léto. přes léto. A to se očekává, že jednou zažije, že zažije, on už teď může, jako toho vlastně toho morského ledu ubývá. On se měří právě ze satelitních snímků od roku 78. To znamená, že od té doby máme toto měření o té rozloze, až poslední roky máme i třeba o té tloušťce toho, toho ledu. A ona ono ho ubývá asi 13% za dekádu. To znamená, že dneska jsme skoro na polovině. Ne, hodně ho ubývá právě třeba v té oblasti toho Bárencova moře, což je vlastně to, ta, ta, nám nejbližší vlastně ta arktida. A ten problém je taky to, že výrazně ubývá. Jako mnohem menší část toho arktického ledu tvoří takový ten mnohaletý led mm -hmm. a většina z toho je dneska ten jednoletý led, který se tvoří každý rok, který je mnohem tenčí. Mm -hmm. Právě právě z toho Ice Sentinelu eh, ISA 2 pardon, ISA 2 satel který vlastně byl spuštěn 2018, tak víme, že třeba za ty poslední tři roky se vlastně ta tloušťka toho eh, mořského ledu snižila o asi 16 což je půl metru, jo? Eh, mm -hmm. poměrně mm -hmm. hodně. A jak eh, říkáš, eh, já jsem mluvila o tom, že ta Arktida se otepluje výrazně rychle než zbytek světa. A ten jeden jeden z důvodů je právě to, že v, vlastně ve chvíli, kdy ta, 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 bí, ta bílá plocha, že jo, to všichni známe, vlastně ochlazuje to okolní prostředí, protože se odráží většina toho záření, takže prostě na sněhu je chladno, že jo, a vytváří to prostě to chladné prostředí. A ve chvíli, kdy ten mořský led není pokrytý, anebo ledovec, to je jedno, mm -hmm. nebo prostě ta krajina, není pokrytá sněhem, tak už vlastně pohlcuje víc té energie, tak už je jako tmavší, když je to třeba jenom ten čistý led. No. A ve chvíli, kdy zmizí úplně, tak to vlastně pohlcuje mnohem víc tepla a to je to co vlastně se tomu říká arktická amplifikace nebo to co vlastně z jakoby dělá tu smyčku a co zvyšuje co co vlastně způsobuje to, že ta arktida se otepluje rychleji jako jeden z faktorů. A samozřejmě a teď jsme, to, je, to je to takže se do roku 2050 se předpokládá, že zažijeme léto, kdy vlastně nebude žádný vlastně téměř vůbec jakoby Arktida zažije ten léto bez ledu, tam samozřejmě bude let, ale nebude to takový ten stabilní, kompaktní. kompaktní. A předpokládá se, že to se to bude stávat třeba uh, jako by jednou třeba za nějakých deset let, nebo uh, to záleží, jak se bude vlastně to klima měnit. Jo. Pokud, pokud, se nám podaří, prostě podle těch, oni jsou ty určitý emisní scénáře, podle toho, jak se nám podaří udržet to oteplení planety, tak pokud by se nám vlastně to podařilo udržet třeba na nějaký ten 1,5 až tam ty dva stupně, tak by se to mohlo odehrávat třeba Dvakrát za století, takováhle věc, že máme vlastně tu Arktidu bez léta. Ale pokud by se vlastně otepla země ještě více, to znamená, že v Arktidě to znamená o ty 3-4 stupně, tak by to mohlo být třeba jednou, já nevím, třeba každý druhý rok dokonce, jo? Mm -hmm. že by vlastně v tom létě už toho ledu nebylo tolik. Potom ty jsi mluvil trošku o té o se, severní cestě. Tam je trošku ten problém, ten, ten, ten problém je, že tam vlastně nejsou žádné přístavy, protože mm -hmm. to je celý vlastně ta Sibir a Rusko, a není tam ta infrastruktura, a dneska asi ani jako se nepředpokládá, že by třeba nějaký západní společnosti teda teď využívali, toho, to, to, to že by tam to jako teďko nevypadá. Asi, asi, nevypadá. To byl jeden vlastně z jeden z takových předpokladů, že se bude víc využívat tato, ta trasa. Nakonec to nevypadá, že asi ani se k tomu teda nedošlo, ale hlavně z toho důvodu, že tam vlastně není ta infrastruktura a asi k tomu nebude docházet. No a teď se volnou my bav, jsme mluvili. jsme se i toho rozpouštění těch ledovců právě no. třeba na kontinentech, jak rychle to jde No, no, no. A ty si vlastně říkali, jestli to může mít nějaký jako dopad vlastně celkově na nějaký to klima naší ano, planety. Ano. To jsou věci, o kterých, na kterých existují vědecké články, na kterých jsou data, ale nejsou jako nejsou nejsou si tím věci tak jako ne, neřeknu, že, to je s 95% to, procentní jistotou. Jo? Jako jsou, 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 určitý inklinace, že spousta faktorů, že vlastně to množství toho mořského ledu, ten mořský led vlastně tvoří jakoby takovou záklopku tomu moři. Hmm. To znamená, že se nemůže vypařovat ta vlhkost. A nějakým způsobem to potom ovlivní vlastně ty, ty masy, které se třeba přesouvají k nám nad Evropu, nebo který, anebo ten, a nebo takový ten. přesně tak. Což hmm. třeba ovlivní to, jako, že, že, k nám najednou třeba tím, že vlastně v tom Bárencovém moři třeba není ten mořský led, že ho tam je prostě třeba výrazně mé tak se vlastně ta vlhkost dostane k nám a způsobí to třeba, že tady spadne obrovské množství sněhu, třeba z Čistá jasna, jako by najednou, jo, třeba v dubnu, to se stalo v roce 2021, myslím. Ba, krásná Zima. zima. Tak krásná <laughs> zima. Přesně tak, A zároveň vlastně to, že dochází k tomu, že už není třeba tolik toho mořského ledu, tak to ovlivňuje takový ten, to může říct třeba Honza, takový ten jet stream nebo takový ty, to proudění. A ještě něco, čemu se říká polární vortex, že v zimě je velký rozdíl mezi, nebo teda, eh, je vlastně, ta, ta Arktida je trošičku ohraničená takovou atmosferickou bariérou A tím, že už uh, vlastně nejsou tak velký rozdíly teplotní mezi těma nižšíma zeměpisnýma šířkama a tou Arktidou, tak dochází jakoby v pádu toho vlastně ledového vzduchu z té Arktidy mm -hmm. uh, třeba do Ameriky, což způsobilo, já nevím, způsobilo ty třeba takový, jak bylo najednou strašně mrzlo v Texasu, jo? No, nebo no, no. ono to je zase, to je to je něco, co je přirozený jev, ale stává se to jakoby častěji. To, co ta e, změna klimatu způsobuje, že ono to jakoby nabourává trošičku ten hydrologický cyklus, ten vodní cyklus a dochází k tomu, že e, tam, kde bylo vlastně třeba sucho, tak bude ještě sušej, tam, kde byly prostě velký třeba přívalové deště, tak jsou ještě intenzivnější dochází právě k těmhletěm, jakoby, těmhletěm extrémním událostem. Maruška se několikrát odkázala na tebe a ty si tak jako překivoval, tak asi by to chtělo nějak ještě komentovat. mám pocit. Já doplním možná k tomu jet mm -hmm. to, bylo, to mi totiž poslední utkvilo z těch všech překivování. <laughs> e, t tam jde primárně o to, že jet stream, nebo je proudění, je e, mimořádně silný proud vzduchu ve výškách nad 10 kilometrů, s tím, že je zase několik typů, ten nejvyšší je někde kolem asi 25 km. A tohle, tohleto tryskové proudění zásadním způsobem ovlivňuje právě rychlost změn v té naší atmosféře, protože umí efektivně vytvářet různé předěly a přenášet různě teplé masy vzduchu na velké vzdálenosti. Kvůli, kvůli tady tomu vybočení jet se taky stalo před pár lety uh, ta situace, kdy to vlastně odsálo ten řekněme relativně teplý vzduch uh, z, z uh, oblasti nad Severní Amerikou a byly, byly tam těch minus 50 mm -hmm. v těch, těch nejsevernějších místech a naopak uh, u nás byla uh, ta zima taková mír, mírnější. Naopak uh, ten poslední příklad uh, z loňského léta zase způsobil, že byl velice ostrý předěl mezi uh, Ruskem a Finskem. Uhum. Taky to bylo vidět velice krásně na těch družicových snímcích, kde najednou v Rusku bylo už v, jestli v březnu asi 32 asi stupňů, což je na, jako naprostý extrém a v té oblasti uh, běžně tou dobou bývá o, o 20-30 stupňů méně. Takže, a to je přesně dáno tím, že se to, se to rozkýve, rozstabilizuje a ten, ten prout, který běžně udržuje ty masy zvlášť, Taky dostane tam, kde se běžně nedostávají. Já mám vlastně radost, musím říct, že při té celkově smutné debatě konečně alespoň zaznělo, jak, jak si Maruško řekla, u jedné jako apokalyptické vize nebo ohrožující vize, si řekla, ale tímto si věci nejsou úplně jistí. Mm -hmm. Takže není to úplně jasné, že všechno musí být jako úplně echt zle. Tam je to spíš asi, že to, že. Do, z velké části, jakoby třeba to množství toho morského ledu uh, ovlivňuje, jakoby i třeba počasí i u nás, tak uh, je to poměrně dobře popsané, ale těch dat je relativně málo na to, aby to mohly věci dokonale potvrdit, protože my máme hodně málo dat třeba prostě z, ze zimy, z podzimu, z jara, kdy se ten morský led tvoří, takže je to takový, jako proto buďme korektní. A to říkáš, že tak s omluvou. Já jsem opravdu rád, <laughs> jo, jo. že máme něco, u čeho jako ta věda nebo ta data získaná neříkají, že tady opravdu roste problém, roste ohrožení, roste situace, která se musí řešit. Bavili jsme se dneska tady o, o proměnách Afriky, o mizení té krásné Afriky, o mizení ledovců, o proměnách světa, jak to je propojené. Tak já navrhuji, že bychom na těch posledních deset minut se, prosím, i když to není úplně vědecky jako rigidní pozice, Pokusili odhadnout, jak to bude vypadat v budoucnu. A předávám opět slovo, Monice. Planeta Země v roce 2044. Jak si myslíte, že ta naše země bude za těch 22 let vypadat? Tomáši, začnu u vás. Vzhledem k tomu, co se stalo za poslední tři roky, já si to vůbec nedokážu představit. Jo. Ale nicméně já začínám být takovým jako mírným optimistou. I asi z toho důvodu, že jsem změnil takové ty, takové ty lokality, které prostě byly opravdu apokalyptické jako s, s, po, s ohledem na, na biodiverzitu a přírodu a, a zvířata, která které miluju. A změnil jsem je za to Kongo které prostě najednou tak přišlo do mého života i díky Arturovi Sněgoňovi a, a celému tomu týmu. A my jsme mluvili o dvou různých konzích. Ne? Já jsem mluvila o demo, když já jsem řekla, jak je špatná ta situace, jak já jsem mluvila o demokratické republice Kongo. Jasně, ty jsi mluvila o jednom Kongu, to je právě, právě dobré, že jsou no, no. dvě Konga. Tak to tady to Právě je dobré, že jsou dvě Konga, ono to dobře jako klame i třeba ve chvíli, kdy řešíš nějaký covidový restrikce, kam se jako může jezdit no, jak a kam no, ne. Jo. Tak o tomhle komu nikdo neví, že to jako takovýhle existuje. A začínám být jako mírnou, mírným optimistou, protože jednak tady v tomhletom Kongu je opravdu jako neuvěřitelné množství přírody. Ještě, ještě v centrální Africe ještě opravdu uh, vás ten slon může zabít. To je dobře. No. <laughs> Ale jo, <laughs> opravdu, kandě, fakt. Tak tam tak týden předtím, než jsme tam byli, tak tam zabil virce v Národním parku slon. No. No. Kam pak se nám to vyvinula ta debata? To je dobře. Takže, a to to je vlastně, další Dostanete se prostě jako na místa, kde, kde prostě ta příroda a ta, ta divočina zkrátka je a, mm. a není to prostě nějaké hraní na, na přírodu jako v národních parcích, které si vymyslíme a které nějakým způsobem udržujeme. Je to přirození. A to, co mě naplňuje mírným optimismem, je, je určitá změna uh, v takovémto mindsetu uh, místních obyvatel. Jo. V Africe začíná vznikat jako neuvěřitelné množství uh, nevládních organizací, mm -hmm. které si ty Afričani sami vytváří. A nejenom v Africe, dejme tomu v rozvojovém světě, když o tom budeme mluvit takhle. Protože najednou zjišťují, že mají nějaká práva a, a že vlastně, jako to, že mají někde národní park, který je zpravovaný státem a, a prostě, nebo nějakou organizací a ta, ta, ta prostě teda procesuje ty zisky, takže vlastně u toho jako zůstat nemusí. Jo. A, Najednou se nám začíná jako emancipovat jako celé, celá generace vlastně jako Afričanů, kteří zjišťují to, že mít deset dětí je naprosto jako nereálné, protože chci jít na univerzitu a tohle neuživím. To je jedna věc. Druhá věc je to, že začínají zjišťovat, že můžou si vytvářet prostě nějaké jako zisky z toho, když se budou dobře starat o to prostředí, ve kterém žijou. A můžou to prostě třeba udělat tou formou, které se dneska říká konzervancí, a je to, je to prostě v podstatě komunitně spravovaná, komunitně spravované území, de facto ob, taková rezervace. Mám prostě někde vesnici, ta vesnice má tradičně prostě nějaké území okolo, na tom území žijou třeba sloni a já, nebo gorily, a já tam můžu přivést turisty a, a vyinkasovat ty peníze prostě sám za sebe a a vlastně můžu říct tomu sousedovi, o kterém vím, že chodí pytlačit, prostě ať toho nechá, protože když tohle bude dělat, tak tady žádní sloni za chvíli nebudou. A naopak z něho udělat z toho pytláka, udělat, udělat rangera a průvodce, což je naprosto nejefektivnější. A tohle to se dneska v té Africe prostě děje. Tenhle ten trend tam my vidíme, jsme z něho tak jako, jako opatrně nadšení. A a tak, takže za mě vlastně, možná tím, že jsem prostě začal jezdit z Madagaskaru do Konga, tak jsem si zachránil nějakou svoji vlastní karmu a vyhoření prostě a, a podobné, jo. Takže já jsem optimista. Ale to je, to je skvělé, to je výborné. Maruško, no, povede se taky asi... najít optimismus? Určitě, určitě, ale taky je samozřejmě možná jenom jako to, že... Potřebuji vidět, sama ten optimismus, tak se ho snažím vidět. Tak uh, úplně první bych asi řekla, že to není pravda, že by to bylo úplně jako nevědecký, nějaký jako předvídání do roku 2040. Uhum. Minimálně, co se týče klimatu, tak ty klimatické modely, i ty úplně nejednodušší v těch začátcích 70. let, uh, let předvídaly vlastně to třeba to oteplení, o tom, jakým způsobem se bude oteplovat planeta, kolik bude oxidu uhličitého v atmosféře, velice dobře. Uhum. Takže my dneska víme, že ta planeta se bude oteplovat a my víme, že se oteplí o minimálně, už se otepla o jeden stupeň a oteplí se minimálně o 1,5 stupně do roku 2050. A u nás v Čechách to znamená třeba dvakrát tolik, v některých místech Africe, Afriky podobně. A to je třeba něco, s čím musíme už jako plánovat, když třeba plánujeme nějaké jako změny v městech nebo cokoliv, tak se už musíme vlastně počítat s tím, že že to prostě počasí a podnebí bude trošku jiné. I u nás ano, třeba ano. právě v Čechách. ten To, co mě naplňuje tím optimismem, je to, že vlastně celý svět si tohleto uvědomuje. Jako, a uvědomuje si, že prostě se musíme jakoby řešit tu klimatickou změnu i ztrátu biodiverzity. A vlastně de facto celý svět se k tomu zavázal, k nějakým těm změnám a už k ním dochází. Jako, možná u nás v Čechách ne tolik, jako třeba všude jinde, ale v podstatě celý svět směřuje k tomu, že odejde od fosilních paliv, což do určité míry si myslím, že bude znamenat nejenom, že ten svět bude, prostě už vlastně nějakým způsobem třeba zastavíme to oteplování té planety, ale zároveň to znamená třeba nějaký čistší svět. A myslím si, že třeba i pro tu Afriku. A teď dávám ten svůj extrémně optimistický a možná i naivní pohled, že to může znamenat i jako třeba bezpečnější svět ve smyslu, že kdy my vidíme, kdy ty dneska ty zdroje vlastně třeba těch fosilních paliv jsou jako. Rozdělený velice nerovnoměrně Takým po světě, ale vytvářejí konflikty. A napětí, Přesně jo. tak. A většina států, které třeba mají paliva, ty fosilní paliva, nechci říct třeba zrovna Norsko může být nějaká výjimka, tak jako jsou to státy, kde často nejsou demokratický režimy, kde to prostě vede k nějakým jako velkým konfliktům. A, a zrovna v té jako transformaci, té vlastně nějaký jako ekonomice a energetice, která je bezemisní, tak zrovna třeba tyhle ty státy toho třetího světa v tomto můžou jako začít i hrát jako nějakým způsobem jako prim, nebo se jako by vlastně vytvářet jako, od prostě solární energii a být jako nějakým způsobem i konkurovat třeba prostě těm už dneska jako rozvinutým státům. Takže v tomhle já vidím nějaký optimismus, že je tady nějaký celosvětový trend ve snaze prostě i vzájemně jako třeba spolupracovat. Samozřejmě válka nám to tady trošku stížila, ale viděli jsme i za covidu, že vlastně ten celý svět dokázal nějakým způsobem vlastně jako se spojit ve snaze prostě vypořádat s nějakou jednou hrozbou. No, no, no. Takže je to říkám, možná nějaký no. naivní pohled, ale, se to líbí. <laughs> ale... Tak 50 minut jsme se dotýkali docela děsivých situací a končíme tím, že ono to bude dobrý. Ale Možná úplně poslední věc, co řeknu, že ty klimatické modely možná dokážou namodelovat třeba relativně dobře to klima, nějaké věci, ale nedokážou namodelovat toho člověka. Mm, Takže a to je to. ta velká neznámá. No, ono právě totiž, uh, já si z toho tak jako přebírám, že hrozby tu jsou ale patrně tu jsou i cesty, které by měly směřovat k řešení. A myslím si, že jestli někdo tak jako má nejblíž k datům a informacím, co by to tak mohlo opravdu dělat, a možná i s tím aspektem toho lidského faktoru, tak to si, ne ty. Tak nevím, jestli úplně já konkrétně, ale pochopitelný pohled do budoucna je naprosto zásadní pro ty velké nadnárodní celky, jako je Severoatlantická aliance. A teď na červnovém Madridském samitu je velkým tématem strategie na příštích 10 let. A ta do velké míry právě zrcadlí ústup od těch fosilních paliv s cestu směrem k udržitelnosti. Myslím si, že, a to mě taky naplňuje optimismem, že jsme svědky jako významného dějiného zlomu, uh -huh, protože uh -huh. když i na první pohled. Obrana aliance si vytyčuje jako jeden ze základních pilířů změnu klimatu a hledání řešení této nově nastalé situace. A říkám nově nastalé, protože velké množství našich politických reprezentantů to vnímá jako něco nového. <laughs> tak, tak si myslím, že je to indikací, že jsme na cestě, abychom to přece jenom změnili. Pochopitelně. Mezi ty další témata uh, patří i adaptace. Uhum. A uh, je potřeba do toho vnést trošku toho realismu, který nám říká, že nevyhnutelně i s, se vši, s, s nejlepší možnou snahou nás čekají dost zásadní změny, uh, ať už na severu, uh, tak v případě tady těch uh, oblastí, které už teď jsou na hranici obyva, obyvatelnosti a. Uh, bude muset uh, s tímto pracovat. V případě kosmických technologií se třeba řeší hrozně zajímavé téma, že vlivem uh, těch klimatických extrémů a třeba zvednutí hladiny oceánu se můžou ohrozit kapacity. Uh, právě aliančních zemí vypouštět e, rakety, pro velké množství těch kosmodromů je e, na uh -huh. pobřeží, uh -huh. ať už, už americké nebo ve francouzské Guajáně. A naopak naši soupeři a, a nepřátelé mají kosmodromy hluboko ve vnitrozemí, kde to kli mi mikroklima bude výrazně méně omezené. Takže e, či, jak, se, jak se začalo dít, že už to klepe na naše dveře, už je to na našem dvorečku, tak jsme, jsme dosáhli toho kritického momentu, že se to začalo řešit i na téhle úrovni. Mm -hmm. Tak, když bych měl říct, aspoň já subjektivně, nějaký z toho mám dojem, a hrozby tu jsou. A vypadá to, že intelektuálně my jako lidstvo máme kapacitu, abychom nalezli řešení nebo cesty k řešení těch hrozeb. A budoucnost ukáže, jestli taky charakterově my, jako lidé, jsme schopni ten intelekt využít a to řešení skutečně pak uvést v praxi, což navíc v době, kdy si myslím, že nikdy v dějinách lidstva ještě jednotlivec a obyčejný člověk neměl tak veliký vliv na chod světa, jako má v dnešní době, takže to je opravdu v dnešní době jakoby záležitost nás všech. A jestli ten svět teda půjde od desítí k pěti, tak to je chyba taky nás všech. Tak nějak s tím souhlasíte, když to takhle nějak řeknu, jako obecnou formulaci? Dobře. Tak Moniko, v tom případě já nechám na vás, abyste řekla nějaký velmi optimistický závěr, jak nadační fond Neuron díky tomu vede ten intelektuální potenciál lidstva ku předu. No já mám velkou radost, že vás můžeme podporovat na té cestě. Vím, že to je zlomek, že to je jenom část, ale už jenom to, jaké máte poznatky, postřehy a to, že se s námi o ně dělíte, tak to zasívá to semínko v našich hlavách a to, jak jsme si říkali, že vlastně každý tím naším přístupem může něco ovlivnit, tak tím bych to asi pozitivně zakončila. Uh. Tak mnohokrát děkuji za tuto debatu. A vážení a milí, kteří jste vydrželi tu naši debatu sledovat až do konce, já bych se rozloučil tím, čím jsem vlastně začal. To, že jsou témata, která člověk nemůže takhle u stolu celá vyřešit, celá pojmenovat, ještě zdaleka neznamená, že bychom se těmi tématy neměli zabývat. A tak vám a nám všem držím palce, abychom měli odvahu ty nepříjemné problémy otevírat a stavit se k ním tak, abychom dosáhli toho řešení. Mějte se hezky.